Vážení přátelé, zdravím vás vypravěč Bany na další procházce se psy. A dnes se budeme bavit opět na roleplay gay téma. Pokračovat budeme v malé minisérii, kde se zamýšlím nad různými rasami. Doporučuji připomenout si kroly, protože dnes bych rád mluvil o barbarech, což je takový správný mezistupeň mezi člověkem a, řekněme, krolem. Tím mezistupněm myslím hlavně to, že je taková výplň, statová, že ten barbar je trochu silnější a odolnější než obyčejný člověk, ale není ještě tak silný jako krol. Zase na druhou stranu není tak hloupej jako krol. I když u té hlouposti je to takový pofiderní. Protože my ty barbary v roleplay game samozřejmě vnímáme úplně klasicky. Barbar Conan. Je to člověk, který pochází z drsných podmínek, který je zvyklý celý život bojovat a proto je silný a nepřemýšlí nad věcma a když už něco řeší, tak to řeší po svým. A tohle to se samozřejmě, protože to dělá od malička, projeví na jeho vzrůstu a tak a na jeho genech, protože ti barbaři, že jo, my samozřejmě pak počítáme s tím, že nebo většinou to roleplay game počítá s tím, že jsou nějaký barbarský kmeny, že prostě když už je to, že to jsou barbaři, kteří prostě žijí někde ve velkém počtu a jednou za čas se někdo z nich vydá někam a tak. Na ta dobrodružství, takže, jo, protože vlastně barbar Conan byl Númenoriec. Teď si nejsem úplně jistý, četl jsem to v audio podání v angličtině, ale nespomenu si. Ale vlastně je to teda sorta lidí. To nám ale v uvozovkách podsouvá ta roleplay game, že jo, protože, nebo fantasy vůbec. Prostě barbar to je člověk ze severských zemí, nebo prostě z nějakých takových těch. No a teď, když se na tohle podíváme z našeho středověkého nebo našeho skutečně světového měříka, tak koho my jsme považovali za barbary? Barbaři byli vždycky ti, kteří byli jiní než my. Že jo? Máte antický Řím a ten považoval za barbary Germány. No, my Slovani, že jo, nebo my Kelto, Slovano, Bůh ví co ještě všechno, tady z naší kotliny, jsme měli ale blíž k těm Germánům, takže pro nás to nebyli barbaři. Byli to barbaři pro Řím, že jo. Číňani, velká čínská říše, tak ta považovala za barbary taky v podstatě každýho, kdo nebyl z Číny. Jo, já nevím, Vietnamci, Indové, to všechno byli barbaři, protože měli jiné zvyky. A říkáme, že se někdo chová barbarsky, když se chová jinak, než na co my jsme zvyklí. Takže například Francouzi, když se na přivítání líbají tváře, no a teď si představte Francouze, který se potká s Vikingem a ten Viking mu potře se rukou, ještě ho praští do ramene, tak ten Francouz z toho bude v šoku a bude to považovat za barbarské chování. Takže ten pojem barbara je hrozně volný. A proč to říkám? Protože v roleplay game jsou ty barbaři prostě nějakým způsobem zaškatulkovaní. Nebo v roleplay game, fantasy. Většinově v tom fantasy prostě jsou hrozně zaškatulkovaní. A tudíž dostali svoji vlastní kategorii, kterou mi můžete hrát. Odkazuju teda hlavně na dračák, ale myslím si, že i v D&Dčku existuje barbar nebo prostě něco takového. Nebo alespoň existoval. Že jo, tam, když byl ten starý kreslený seriál, tak tam byl válečník a barbar. My, když tvoříme toho barbara, tak se můžeme samozřejmě rozhodnout, ideální asi je to konzultovat s vypravěčem nebo s ostatními hráči. A říct si, jak k tomu barbarovi budu přistupovat. Já ho totiž můžu mít nastavenýho tak, že to skutečně bude barbar, který pochází z takových těch fantazijních severských zemí, severských koutů, je ošlehaný, v podstatě takový v úzovkách viking bez zbroje, protože běhá prostě jenom v kožených trenkách. Můj nejoblíbenější barbar je Barbar Cohen, že jo, stařík, který přežil svoje barbarské léta a stal se legendou. Odkazuju na Terryho Pratchetta. Takže se můžete držet tohodle toho klasického. A nebo se můžete rozhodnout, že toho barbara posunete trošičku někam jinam. Což ospravedlňuje vám to tu jinou kategorii, kvůli jiným statům a tak. Ale třeba byste si to mohli i trošičku upravit statistikově, aby vám to víc vyhovovalo. Respektive,
Můžete se skutečně domluvit a nebo rozhodnout a postavit toho barbara na základě té jiné civilizace. Jo, i když ho dáte prostě třeba jenom do toho severského, že z něho fakt uděláte prostě v úzovkách vikinga. Ale to prostě neznamená, že jako bez civilizace, že nic neví, že je hloupej. Přece vikingové měli poměrně taky rozvinutý svoje náboženství, měli rozvinutý svoji víru a svoje zvyky. Že jo, vemte si devátý válečník, hrál v tom Antonio Banderas. Jako muslim, jako orientálec, se setkal s vikingama a teď se dostal do těch jejich, do toho jejich prostředí. A přesně, Francouz a viking, jo. A přišel tam a oni mu podali tu mísu, na který si všichni před ním umyli ruce, vypláchli pusu a plivli to zpátky. A očekávali, že on se bude chovat tak, jak oni, že si v tom umyje ruce, vypláchne si pusu a zase tam plivne zpátky. Pro nás je to něco jako, bože můj. Vím, že pro ně je to naprosto přirozený. Takže v okamžiku, kdy tvoříte barbara a nechcete ho udělat takovým tím klasickým způsobem, který nám škatulkuje fantazii, že je to prostě hloupej, silnej válečník, který pochází někde ze severu a který nezná nic jinýho než válčení a bojování a proto je to jeho tělo takhle vyboostovaný. Tak v podstatě můžete vytvořit jakoukoliv civilizaci, která nějakým způsobem funguje. A přesně, může to být čínská civilizace, může to být indická civilizace, můžou to být severoamerický indiáni. Cokoliv. Neříkám, že je musíte okopírovat, ale můžete se tím inspirovat. Protože když už hrajete v nějakém settingu, domluvíte se s PJem, dobře, budeme hrát tadyhle, bude to království, bude to odpovídat prostě něco jako středověká Evropa, středověký Německo, kde bylo spoustu malých království a který mezi sebou furt jako řešili a tohleto, tamhleto. A vy řeknete, dobře, já v tom chci hrát barbara. A chci hrát barbara, který ale není tupej válečník, chci hrát barbara, který bude právě tímhletím způsobem diferencovaný, že má tu civilizaci jinou. Takže si můžete vysloveně vybrat. Může to být Afričan, který přijde prostě z nějakého afrického království. A vy se můžete, nebo když nehrajete, že ho, v reálích normálního našeho světa, tak prostě můžete říct, já chci být prostě z nějakého jiného koutu světa, tudíž budu považován za barbara a já ti tady teďka řeknu, co jsou prostě hlavní znaky třeba mý civilizace. A domluvit se na tom s tím PJem. Například v Číně je absolutně hrubý, když močíte na veřejnosti, ale zase se považuje za slušný, když si říhnete po jídle, protože to znamená, že vám to chutnalo, že jo? Takže si můžete vydefinovat takovýhle prostě věci, který ten barbar by měl se podle nich chovat. Chápu, že to může být trošičku složitější pro hráče, který chce hrát tupýho býce. Ten zůstane u toho archetypu toho barbara, jsem silnej, hloupej válečník. Ale pro hráče, kteří by chtěli hrát barbara, toho silného válečníka, nebo jakýmkoliv způsobem schopného válečníka, protože nemusíte být vysloveně silný, že jo? Když se středověcí rytíři poprvé střetli s blízkovýchodními muslimy, kteří měli úplně jiný způsob boje, že jo, teď narážím na křížové výpravy, tak oni zjistili, že oni používají šavle a hlavně, že jsou přizpůsobení boji v poušti. A narazili, protože prostě na to nebyli zvyklí, na to nebyli připravení. A přitom ti Arabové byli kolikrát menšího vzrůstu než ti evropští lidé. Takže nepotřebujete mít velkého silného barbara, aby z něho mohl být dobrý válečník. A taky nemusíte mít dobrýho válečníka, který je hloupý, že? V dračáku to pak bylo rozdělené, takže jste měli válečníka a pak to šlo bojovník a nebo šermíř, že? Nebo nějak tak. A tam jste se rozhodovali podle toho, co chcete dělat. A vy to ale můžete řešit už jakoby s tím barbarem, že? Můžete si prostě vytvořit barbara, který bude menšího vzrůstu, který bude rychlej, protože bude obratnej, který může být inteligentní, nemusí mít tak vysokou sílu. Ale furt bude považován za barbara, furt prostě k němu bude takhle přistupováno. Protože jednoduše on se bude chovat jinak na základě jiných nějakých norem, který má naučený už od dětství. A protože ho takhle budou samozřejmě i všichni ostatní vnímat, což je druhá věc toho, týhletý škatulky, toho barbara. Ve chvíli, kdy vezmete člověka, nebo ve chvíli, kdy chcete hrát postavu, která bude vypadat jinak,
nebude vysloveně zapadat do toho neutrálního království. Ale ten hráč bude chtít prostě, aby zapadnul. Jakože dobře, je to nějaký prostě scholastik, nějaký učenec, který přijel a nechce vyčuhovat zrady. On má se třeba černou tvář, nebo prostě je nějakým tímhletím způsobem poznatelný na první pohled. Ale ve skutečnosti ten hráč chce, aby zapadal, aby hrál normálního člověka. Tak i když to nezapadá, prostě všichni ostatní v celém širokém okolí budou běloši, nebo to je jedno zase, teď si to kam chcete, budou to Indiáni a vy tam pošlete Číňana, nebo to budou naopak Číňani a vy tam pošlete Černocha. To je jedno. Pak, když ten hráč bude chtít hrát barbara, tak ho musí hrát s tím, že je to střed civilizací, který to barbarství v podstatě na něm dělá, protože pro něho on nebude říkat, já jsem barbar, ne. On bude říkat, já jsem z téhle země a vy všichni jste barbaři, protože se neumíte chovat u stolu, děláte úplně jiný věci, než jako děláme my. Takže když se takovýhle člověk bude představovat někde, tak řekne, já jsem barbar. Přesně, řekne, já jsem úplně obyčejný a vy všichni jste barbaři. Takže to je barbar v tomhletom pojmu je takový trošičku dvousečný. Ale umožní vám to hrát v podstatě člověka, který je na první pohled poznatelný a který toto poznání ho ovlivňuje. Ovlivňuje to jeho jednání s lidma. Právě proto, že to bude jiný. A nebo se teda rozhodne, že nechce být barbar, i když bude nějaký takovejhle civilizovaný bojovník, válečník, kdesi, cosi. A potom ale se bude snažit, aby zapadnul. A on v té své roleplay se bude tvářit, jakože tam patří. A tohle definuje to, jak k němu budou přistupovat ostatní lidé, NPC, že? Jak ho bude ten PJ brát. A ten PJ by to měl reflektovat. Ten PJ by to měl vzít na vědomí, že budete mít bandu válečníků a i když budou každý válečník úplně jiný, tak ti hráči si ale rozhodli, že hrajou válečníky. To znamená, že hrajou postavu, která patří tam do toho prostředí. Jo? Nebo prostě nějakým způsobem je zaškatulkovaná jako válečník. A je běžné, že válečníci teda jsou takovýhle různí. Pak, když chce hrát ten hráč postavu, která naopak vypadává z té řady, nebo vyčnívá z té řady, a je k ní přistupováno jinak, tak by se měla rozhodnout hrát nějakého tohohle barbara. Protože barbar prostě je takový. A pak samozřejmě teda by to šlo o to definovat si to, jak moc to bude barbarský. Ale jak říkám, tohle všechno je o dohodě s PJem, protože ten PJ v podstatě by se vám měl v tomhletom směru trošičku přizpůsobit. Když řeknete, že chcete hrát válečníka, protože vám ten PJ prostě to dovolí, protože jak říkám, je to všechno o dohodě, může vám prostě říct, hele, sorry, tohle už je moc, tohle mě nezapadá do toho světa, který hrajem. Neberte to zle, snažte se s tím PJem prostě najít tu společnou řeč a společně najít tu cestu, která vám obům vyhovuje. Protože chcete hrát spolu. Nezapomínejte na to, že roleplay game je sdílená zkušenost. A musí to bavit oba, nebo všechny. Takže pokudže se rozhodnete, že budete hrát válečníka, který je prostě obyčejný válečník, ale bude to prostě někdo, kdo tam absolutně nezapadá, budete používat zbraně, které jsou neznámý a cizokrajní a budete mluvit cizokrajnou řečí, tak k vám ti lidé budou přistupovat jako k tomu barbarovi. Samozřejmě můžete to skračnout, tohleto moje povídání, a říct si prostě na to kašlem, budem to považovat nějakých těch statek a dál to řešit nebudem, že jo. Hloubku týhle myšlenky. Ale pokudže tu hloubku myšlenky chcete používat, protože vám to může zajímavě rozšířit roleplay game, tak je tohle cesta. Takže pokudže vám ten hráč řekne, že chce hrát takový dlouho prostě šíleně zajímavého bojovníka, ale bojovníka, tak v tu chvíli ten PJ by měl připravit na to měl by celý ten setting být postavený v tom, že lidé, NPCčka, prostě okolí, bude toho bojovníka považovat primárně za normálního bojovníka. OK, seš nějaký žoldnéř. Není to třeba tak úplně jako nejběžnější, nemáme tady prostě mraky takovýhlech podobných, ale existujou. Přijdete do vesnice, takovejhle hráč se tam takhle jako rozhlídne, všichni se na ně podívají, aha, to je nějaký žoldnéř,
On asi přišel z těchto krajných zemí, aby tady u nás bojoval. Bum, je to bojovník, je to válečník, fajn. Dál to neřeším. Protože tady, tam je stat. Že jo, statistika toho, jak na vás nahlížejí NPCčka. Jaký máte komunikaci s ostatníma lidma. Já nevím, třeba to je vliv nebo takové věci. Když chce hrát hráč toho Barbara, tak už přistupuje k tomu, že jedná a vystupuje jinak. A tudíž očekává, že k němu se budou ti lidé chovat jinak. Takže když si takovýhleho hráče, nebo takovouhle postavu, vytvoří člověk, který chce hrát Barbara, tak v tu chvíli ten PJ může udělat legie plný úplně stejných lidí. Absolutně můžou být lidi nezvyklí na to, ten NPCčka, můžou být absolutně nezvyklí na to, že tam chodějí jinak vypadající bojovníci. A v tu chvíli k tomu hráči, nebo k tomu té postavě, budou přistupovat jako k Barbarovi. Budou se na něho dívat, přemýšlet, kdo to je, budou se o něj zajímat. Nebude to pro ně obyčejný bojovník a OK, je to bojovník. Ne, je to Barbar. Co to dělá? To jsou nějaký jeho divný zvyky, nečaruje teďka. A co to má za zbraně, jak se to používá? Ten přístup NPCček k tomu Barbarovi, vůči tomu bojovníkovi, bude úplně jiný. Já jsem na začátku říkal, že je dobrý si připomenout kroly, protože ti krolové jsou na tom v podstatě velice podobně, ale ti už jsou prostě do toho daní tím, že jsou jednak teda méně hloupí, když se je vytvoříte, tak ti krolové prostě to svoje zázemí mají už fantazijní, protože to nejde přeložit do našeho normálního světa, že? Když to ti barbaři můžou být úplně obyčejní lidé, ale mají vlastně to pozadí těch krolů. Jsou úplně jiní. Na první pohled to na nich nemusíte poznat, ale ve chvíli, kdy se začnou nějakým způsobem projevovat, tak vám to prostě docvakne. Hej, on je jiný, on dělá věci jinak, on to bude asi nějaký barbar. Jo, je tam taková jako takový rozpor v tom, že ten barbar se může chovat velice podobně, ale vypadat hrozně jinak. Nebo může vypadat úplně stejně, ale chovat se hrozně jinak. Prostě něco ho takhle odlišuje od ostatního průměrného obyvatelstva. Od té průměrné situace, ve které se ta skupina nachází. A jak říkám, podle mě je to hrát barbara víc než o těch statistikách, který samozřejmě tam jsou, prostě jsou tam malý rozdíly ve statistikách, že je silnější a je hloupější než člověk, ale není tak silný a tak hloupý jako krol. Říkám, zase vycházím z dračáku. Tak podle mě to víc než o těchto těch statistikách je o tom, jak chci, abych zapadal do toho světa. Máte člověka, který do toho světa prostě absolutně zapadá, válečníka, který do toho světa absolutně zapadá, a tudíž by měl do toho světa zapadat, pokudže si zvolil toho válečníka jako obyčejnýho. Nebo člověk barbar krol, že jo, dobře, tak člověk, ale bavíme se furt o tom bojovém řemesle. Samozřejmě můžou být i jiný řemesla. Dovedete si to přeložit sami. Takže člověk prostě do toho světa zapadá. Pak máte barbara, který je člověk, ale je nějakým způsobem distingovaný, ať už vzhledem nebo chováním. Což vlastně ho vyčleňuje z toho světa, ve kterým se hraje. Kdybychom to přeložili a celou tu partu vzali a dali je zpátky do světa, odkud ten barbar pochází, tak by oni byli barbaři. Pokudže teda nejsou barbaři ze stejného, nebo pokudže to nejsou postavy ze stejného koutu světa. Chápete to. No a pak máte kroly, kteří jsou prostě absolutně vyčlenění na první pohled. Není na tom absolutně nic jakoby vidět. Nejsou podobní ani chováním, ani vzhledem. Tudíž tak, podle mě je barbar víc o rozhodnutí, jak to chci hrát. Jestli chci hrát zajímavě roleplay game, anebo v uvozovkách obyčejně. Říkám, že obyčejní zapadající postavy nemůžou být hraní zajímavě. Tak, to bylo moje zamyšlení na téma barbar, jak si vytvořit postavu barbara, aby to bylo, řekněme, zajímavější pro vás, pro hraní. Nebo jenom si nad tím zapřemýšlejte a třeba vás napadne něco na základě mých myšlenek, co si rozšíříte a zapojíte si do vlastní roleplay game. Doporučuji po dohodě s PJem. Děkuju vám za pozornost. Já se s vámi loučím. Příští čtvrtek se zase ozvu s nějakým zajímavým videem. A já se budu těšit. Mějte se fanfárově, loučí se Vypravič Bany.